přátelé, za 20 hodin je premiéra! Já vlastně nevím ani to, proč autora napadlo psát zrovna divadelní hry. Já se připadám jako stará televize, nikdy nevím, jak naladit ten správný program. Nic mi neříkejte, nejsem tady. Jo, tak já nejsem slepá. Já ho vidím. Já řídím představení. Představení do toho netaj!